uvidíme, jestli tedy se říká, že dvakrát se do stejné řeky nevstoupí a jestli vyhraje Julica Pavlic. A nebo jestli bude platit to pravidlo, že lepší z první jízdy bude lepším i nadále. Na to si budeme muset počkat, jak už můj kolega komentátorský Petr Moravec říkal, něco přes jednu minutu. Ten rekord zdejší dráhy je někde okolo 1 minuty a 7 sekund, drží ho jeden z bratří driblů. Alespoň tedy rekord dráhy je v držení českého, respektive pankovického závodníka. Ale teď už pojďme k souboji o druhé a třetí místo. Julica Pavlic jede s červeným povlakem na přilbě, Chris Holder se žlutým a vypadá to, že ten souboj bude hodně dramatický. Holder to tam zkouší zvenku, ale Pavlic mu uzavřel místo, nechal vyvést Holdera až téměř k mantinelu. Teď se vrací na tu vnitřní stopu, aby nenechal svému soupeři místo pod sebou. Vypadá to tedy, že Julica Pavlic lépe vyšel do této rozstřelové jízdy. Je to rozstřelová jízda o titul vicemistra světa, o konečné stříbro. Už ty fotografové, kteří čekali pod stupni vítězů, jenom otáčí hlavami a zírají, kdo bude tím druhým letošním světovém šampionátu juniorů. A zatím to tedy vypadá, že tím druhým by měl být Julica Pavlic, ale ještě má před sebou jedno kolo a Chris Holder těsně za zády a vypadá to, že Chris Holder to znovu zkouší vněžkem, ale Pavlic ho nepustil, vyjel téměř k mantinelu. Chris Holder si nechává ten finální útok do poslední zatáčky a teď to zkusil neočekávaně vnitřkem, vyjde mu ten útok. Chris Holder se dostává na první místo v této jízdě a získává titul vicemistra světa. Takže to byla velice dramatická bitva, ve které se radoval Chris Holder z vítězství v této jízdě a z celkového druhého místa. No a podívejte se, jak slaví titul vicemistra světa. Ano, doslova a do písmene ze dna vystoupil Chris Holder. Nepovedl se mu start, celá 4 kola jezdil za svým velkým soupeřem, který samozřejmě musí být nesmírně zklamán. Vedl necelá 4 kola. Zkouší vněžkem, ale Pavlic ho nepustil, vyjel téměř k mantinelu. Chris Holder si nechává ten finální útok do poslední zatáčky a teď to zkusil neočekávaně vnitřkem, vyjde mu ten útok. Chris Holder se dostává na první místo v této jízdě a získává titul vicemistra světa. Takže to byla velice dramatická bitva, ve které se radoval Chris Holder z vítězství v této jízdě a z celkového druhého místa. No a podívejte se, jak slaví titul vicemistra světa. Ano, doslova a do písmene ze dna vystoupil Chris Holder. Nepovedl se mu start, celá 4 kola jezdil za svým velkým soupeřem, který samozřejmě musí být nesmírně zklamán. Vedl necelá 4 kola, mířil za titulem vicemistra světa, ale Julica Pavlic, ten má ještě všechno před sebou. To je mladý jezdec, teď je smutný. Viděli jsme všichni, jak se